Dobrý den, milí televizní diváci. Vítám vás u našeho nedělního působení, které obsahuje jak vlastní léčbu, tak i povídání. A tak se těším na vaše dotazy telefonické i na dotazy další. Ale do úvodu začněme ještě tedy s působením. Zvu vás k němu, prosím o vaše úplné uvolnění, uklidnění a můžeme začít. Tak tedy prosím.